Taxidermy's are a girl's. Hat dann doch was da wie? Ich. Das ist doch ein Pokal. Ich mir aus dem Okno. Das hier oben ist doch. Natürlich. Das Správný golfista se musí trefit a dobře mířit, jo? Sleduj, tamhle. Ty strašky lítají. A teď to pokákal ještě hodině. Je, ahoj, bíčku. Ty to tam hodil. Zkusíš udělat tady to. Rozkaz, šéfe. Ten červený šátek. Ten šátek. Vydáme. Dáme. Můžeš, já ho chylím. Tu máš koule. Míčku. To se trochu zboralo. Míčku, míčku, vysteč ručky, dám ti kousek travičky. Míčku, míčku. Tu máš posraný kráme. Pouštím vodu. Jo. Bum, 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 bum. Zkusíme to ještě jednou, aby se nám to povedlo. Jo. O boha Kristiána. Nefíkej, že je Halloween. Asi ho vytrašil pavouk. Já jsem kominík, koukej na mě. Jo, dám ti like, když se ti to povede. Ne. Já jsem vlezl do komína. Já chci být taky. Jo, teď vypadáme jako voda ze záchodě a plesníva. Čortko. Jo, to bychom mohli postavit. Kácí stromeček, kácí! Kde je? Tak! Tak, Malta. Urovnám jako pořádný. Pořádnej záchod. No a ještě to znič, no, šikulka seš. Dám ti like. Že bysme udělali takový čudy.
Dobrou noc. A vyspí se, ať strachem vykakáš čůranky. Je to tvrdý jak bobec, tvrdý. OK, mám vrdu. Jo, tam. Je to hezká odpalovačka. Fuj. Odpalovačka právě míří. Odpalovačka vyletěla do střechy. Jo, trefil jsem se, jupí. Tak, hezky urovnáme. Tak, a jdeme na kuličky. Bravo, ta je ale hezká. Škoda, netrefil jsem si. Yes. No. Jsi na vadě. De